Jedeme si do školky. To je tam, je tam. Je, to je Trubadur. Já ho tam nevidím. Leze nám na okýnku šnek. Leze se s náma do školky. A teď se mu nelíbí, tak se schovává za zrcátko. Tam je úžděk. Já nevím, jestli je tam vidět. Chtěl se asi svíst s náma do roudnice. Zadarmo, no. Pošleme to do Primy, holky? Tak pro divácký zprávy televize Prima. Sabinka? A pak.